Thank you.
Ještě Josef Straka, takže to bude taková trošku kombinace recitace a toho hraní. A kdyby to někomu nestačilo, že to je za hodně dlouho, tak v pondělí v Libeňské synagoze bude Majakovský a Metterling v podobné sestavě. V pondělí bude tam vlastně tady Karel Žárský, bude tam Honza Polanský, bude tam i Mikuláš Fadima, takže podobná sestava. Díky, že jste přišli. Jo, já se to nevím, že už je. Tam jednou má.